Takže čau, já jsem Veronika a dneska bych vám chtěla ukázat sešity do školy, jak se vyrobíte. A začneme tady tímto. Budete potřebovat nůžky, nějaké obrázky z časopisu nebo najdete je i na internetě. Já jsem si vybrala s koněma, 2 laky na nehty, nebo 1, nebo kolik jich chcete, lepidlo, barevné papíry, sešit. Já mám tady starý, protože nový jsme ještě nekupovali. Bílej papír a takový lepítka bílý. Takže nejdřív si připravíme barevné papíry, lepidlo, ten sešit a nůžky a vybereme si, jakou barvu bychom chtěli toho sešitu. Já jsem si vybrala zelený. Budete mít takže zelený sešit a vlastně ho přilepíme tady k tomu sešitu tu jednu polovinu. Tak a uděláte úplně to samé i na druhé straně. Teďka si vezmete tady bílej papír a ještě jsem vám zapomněla říct, že byste tam si měli vzít i pravítko, abyste si, tady takový růžový, abyste si změřili, jak byste to chtěli mít tady tak velký. Pádem si to změříte, jak bych chtěla 2 cm a na druhé straně taky 2. A tady vlastně to jsou, to budou 4 cm a vlastně uděláte tady tak přímku. Tady se uvidíme, až to budu mít. Takže já jsem si vystřihla ten proužek papíru a ji přehnula a na polovinu, abych to mohla líp nalepit, abych to měla nějak tak z obou stran stejně velké. Takže mám to přilepený, tady tak to vypadá z obou stran. Takový zelený. A připravíme si, vlastně odděláme všechny věci z pracovní plochy, kromě lepidla a toho sešitu, a přidáme semka jenom ty obrázky, které jsme si vybrali. Pro kluky to můžou být třeba Star Wars nebo cokoliv jiného. Nebo můžete mít i sešit z Barbie nebo z Monster High, s čímkoliv chcete. Teďka si vlastně vezmete ty obrázky a rozložíte si je po sešitě, jak je chcete mít. Takže takhle už to mám jako nalepený. A zbytek jsem si nalepila i ze zadu, aby to bylo takový, ne hezčí, ale jako, abych to tady nemusela mít další. Tak teďka si vezmeme ten sešit a ty lepítka. A vlastně odlepíme jedno a přilepíme ho tady semka. Třeba na šikmu, nebo jak chcete.
A teďka na řadu jdou ty laky na nehty. Já jsem si vybrala svítivý růžový a takový třpitivý červený. Nevím, že moc to tam není vidět, ale je takový třpitivější. Takový lesklý, hezký. Tak a vlastně otevřeme nějaký ten lak, jaký jste si vybrali. Kluci si můžou vzít normálně třeba barevnou lepící pásku nebo něco, co chcou. A budeme vlastně objíždět tady okolo toho. Já si udělám tady takhle ty rohy růžový a zbytek si udělám červený. Nechci zase natáčet hrozně moc dlouhý video, tak vám ukážu jen tenhle sešit, protože s těma trojuhelníkama určitě všichni už vědí, jak na něj, protože to natáčí plno lidí. Docela těžce se otevírá lak jenom jednou rukou, tak se omlouvám, že jsem tam dávala na tu kamerku tady na telefoně ruku, akorát, že ono se to hodně blbě právě otevírá. A zbytek dolakuju tady takhle. A chtěla bych se zeptat ještě, že se byste mi nenapsali potom do komentáře pod tohle video, že jestli jsme tam nenapsali, co bych měla natáčet dál a že si bych vůbec měla dál natáčet, že si ty videa stojí za houby, tak když tak poradit, jak to všechno zlepšit. No, tak. A necháte vlastně zaschnout a potom si semka napíšete jméno, třídu a předmět třeba. Tak toto je konec zatím videa, protože ono to ty trojuhelníky všichni už zvládáte, určitě, tak. Toto jsme teďka nějak podobného udělali, jenom já tady ty obaly, tady toto je z tvrdého toho papíru barevného a mě už došlo, tak tady jsem musela už použít teda ten měkký. Tak se uvidíme možná příště. Čau.